Zdarec, další díl pasáta, zase svabilo aječka. Jak můžete vidět, dost jsme pokročili od minule. Hodím timelapsy, jsou to 4 dny práce, dejme tomu, 3-4 dny. A zrekapituluju, co jsme udělali. Vlastně mám udělaný sání, hodně provizorní filtr teda, protože jako tu fialovou na tom nedám, ale máme sání, máme sahary. O větráky. Mám sání nandaný, mám vejfuk nandanej, končí u převodovky teda, ale je tam aspoň downpipe. Mám tak na 75% zapojený chladící systém, to znamená skoro všechny hladice, jediný co mi zbývá je zapojit karbec, ale k tomu budu muset udělat nějaké redukce, to ukážu potom. Co se týká elektriky, tak Luigi kompletně celou elektriku rozmotal, vyčistil, zase zpátky nandal originál ty chráničky, přidělalo si to pěkně, aby to tady pěkně šlo s tím nosníkem a vypadalo to hezky čistě. Všechny kabely teda zamotaný, udělaný hezky, jo, tady kabel ke starteru pěkně, prostě paráda. Podtlakovky nový, mám nandaný kabely zapalovací, rozdělovač mám nařízený a já jsem tady udělal to zapalko. Fordácký. Jo. Je to normálně fordácký TFI systém, což je vlastně jednotka, původně to je teda na autě se vstřikováním, jo, ale furt to má rozdělovač jako tohle. Tahle jednotka snímá teplotu vody, snímá podtlak, takže to má normálně vestavený MOP senzor a má to konektor prostě jak rozdělovači. Klasika, nic složitýho. Já jsem teda ten konektor musel vyměnit za fouvačkový konektor, který jsem musel malinko upravit, aby fungoval s tady tím novým rozdělovačem. A teplotní čidlo zkusím nepoužít, uvidím, jestli to bude fungovat, protože nevím, jestli to nemá vliv na ten předstih. A pak je to jednoduchý, tady se zapojí podtlak a bude to fungovat, takže to by bylo k tomu zapalování. Já tu jednotku mám připravenou, že ji strčím takhle sem. To jsem dám jenom na oko. To bude takhle přidělaná. Cívka tam je teda provizorně, to bylo jenom na první start. Zase hodím ke konci videa. Takový menší teaser. A to by bylo asi všechno ohledně motoru, co jsme udělali. Vlastně od minule je tam převodovka daná, spojka, není tam teda ještě ta páka na vypínání spojky a lanko zapojený. A chybí nám furt ty poloosy, protože těm jsem se stále nedostal. A další teda věc, co se udělala, je, že jsme zrepasovali ramena. Ano, ta tam vůbec nepůjde, ale vidět. Každopádně jsme měnili silné bloky v ramenu. Vyměnilo se uložení stabilizátorů. Dovezli jsme borbety 15-kový. Úplně nádherný. Komaxitu udělaný. A já jsem to takhle zkusil jako nandat na to auto. No to nemám jak ukázat, protože tady nemám moc místa, ale už jenom jako když se podívám takhle odsud, to bude krásně koukat ven. Jo, já si myslím, že to bude úplně pecka. Bude to takový správný old school k tomu autu. Takže hážu timelapsy, koukněte se na to, na konci videa bude nějaký teaser na první start. A zase v dalším díle dozapojíme zbytek a v dalším díle už bych chtěl, aby se to pod vlastní sílou pohlo ven z garáže. Protože tady už je to úplně šílený a nedá se tady operovat. Dík za shlídnutí, dík za lajky, za komentáře k minulému videu. Hodně lidí mi napsalo na Instač, nějaké otázky, odpovědi, snad jsem odpověděl všem. Instagram v popisku videa, dole když tak do komentářů, kdybyste měli nějaký dotaz, připomínku, cokoliv mi chcete říct. Ha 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 ha.
dám ještě tu zkoušečku, jo? V pohodě. Já to šlo prostoru, víš? Já ti refráky mám na zemi. Jo. Točím. Jo. Thank you.